Dobrý den, zdravíme všechny pravidelné i nepravidelné posluchače podcastu Hovory ze Slezské a vítáme vás u, jak by řekl Václav Titlbach, jubilejního třetího dílu. Druhý díl s Hrnkem a Michalem Bělákem si pustilo přes 2000 posluchačů, což spolek Baník Baníku, jenž podcast připravuje, velmi těší a zároveň zavazuje. A moc děkujeme za zpětnou vazbu, za všechny komentáře, které vkládáte pod podcast. Dnes se budeme bavit o vstupu Baníku do nové sezony a o fotbalových i nefotbalových aktivitách našich speciálních hostů. Dovolte mi tedy přivítat jednoho z nejznámějších a dlouhá léta jednoho z nejaktivnějších fanoušků Kibiho. Ahoj bando, zdravím všechny chachary. Bývalého kustoda A týmu, současného trenéra mládeže Baníku a kterého fanoušci určitě znají z Děkovaček, Michala Chudíka, známějšího pod přezdívkou Švéd. Dobrý den. A za klub bych rád uvítal jednu z legend Baníku, stále aktivního hráče, věrného chachara, brankáře z mistrovské sezony, Honzu Laštůvku. Ahoj všichni. A ptát se na příjemné i nepříjemné otázky bude opět Richard Trávníček. Zdravím. Lašty, v úvodu jsem zmínil Václava Titlbacha, jenž za sebou zanechal velmi výraznou stopu jako moderátor TV Nova. Starší fanoušci si jistě pamatují, hlavně díky šíleným termínům, že zápasy ligy přenášela Nova a Prima a obě televize byly terčem handlivých pokřiků fanoušků. Ty jsi působil na Ukrajině, v Anglii nebo v Německu. Mohl by si srovnat, jak je v televizi pojímán fotbal v těchto zemích oproti Česku? Já myslím, že na Ukrajině hlavně, protože tam jsem asi působil nejdelší dobu. Je strašně hodně těch expertů, v uvozovkách řeknu, ale fotbal je tam opravdu na prvním místě a veškeré ty zápasy se rozebírají důkladně a i když si někdo řekne, že to je Ukrajina, tak prostě v té televizi to tam běží pořád a hlavně ty velkokluby, jako je Šachtor nebo Dynamo, ti tam mají svoje programy a je tomu kladen velký důraz. No. Na Facebooku se ještě jeden fanoušek ptá, co celkově si říkal třeba na život na Ukrajině, jaké to bylo? Tak já bych řekl asi podobný jak tady, je pravda sice, že tam jsou velké ty rozdíly, že tam není žádná taková ta střední vrstva, ale mě se tam líbilo a dokázal jsem si tam najít spoustu přátel, se kterými jsem v kontaktu, s některými i v každodenním a já na Ukrajinu nemůžu říct nic špatného. Teďkom ty jsi působil v Doněcku a když jsi třeba teďkom viděl nějaké ty záběry, jako co se tam třeba dělo, říkal jsi, že tam máš známé, dopadlo to nějak na tebe taky, nebo jsi to spíš nevnímal už? Tak jak tady ten konflikt začal, tak já jsem měl veškeré ty informace z první ruky, protože v Doněcku jsem měl hodně těch známých, takže jsme si volali a psali jsme si každý den a v momentě, jak se to všechno stalo, tak jsem hrál ještě v Dněpru, takže vždycky jsem se na všechno ptal, hodně těch Ukrajinců mi dávalo informace, ať už byly některé pravdivé nebo nepravdivé, ale je to, myslím si, velká škoda pro celou Ukrajinu, že se takhle prostě s Ruskem, když to byl jeden stát, se takhle dostali do takového konfliktu. No. Jo, díky. Mě ještě zaujalo, jsem kdysi četl rozhovor s tebou, možná když jsi tam přestupoval, nebo pár let potom, že doprava na Ukrajině byla docela jako vyšílená, že přednost měl ten, kdo měl silnější auto, myslím, že nějak tak bych tě mohl citovat. Tak to bylo. Jak jsem přijel, tak jsme si z toho vždycky dělali srandu. Ještě s Tomášem Višmanem, se kterým jsme tam byli v tom klubu a tam opravdu, tam ty pravidla se moc nebrali v úvahu, ale potom už to šlo nahoru a už na těch cestách se cítili ti lidi bezpečněji. Díky. Fanoušci na Facebooku se ještě dále ptali, jestli bys třeba mohl nějak porovnat ty zahraniční působení, kde se ti chytalo nejlíp nebo celkově žilo, jestli to třeba bylo v Anglii, v Německu, nebo jak bys to zhodnotil? Tak hodně dobře vzpomínám na Anglii, kde jsem byl ve West Hamu s Luďkem Mikloškem, protože když jsem nechytal nebo odchytal jsem jenom jeden zápas, tak na každý trénink jsem se strašně těšil a bylo něco neskutečného zpracovat s Luďkem. A první brankář byl Robert Green, který měl fantastickou sezonu, takže hodně jsem se od něho učil a byl výborný kolega taky a velký kamarád, pomáhal mi se vším. A na ten rok, když jsem nehrál, tak vzpomínám hodně dobře a pak už určitě Ukrajina, protože v Dněpru jsem si udělal spoustu přátel a hráli jsme tam hezké zápasy, takže určitě na tady tyhle ty dvě angažma vzpomínám nejlíp. No. Jo, a sám si zmiňoval, že třeba angažma v Praze ve Slavii nebylo jedno z tvých oblíbených.
Třeba, že jako by mě přišlo, že z nějakých 18 zápasů si měl snad možná 15-0 odchytaných, fanoušci Slavie, co tak vidím jakoby na internetu, tak moc nejsou jakoby tak spokojení. Tak tam byl asi problém, si myslím, od prvního momentu, že jsem jim pořád musel nějak přesvědčovat, nebo jsem jim nepadl do oka, ale tohle to jsem neřešil, já jsem se snažil soustředit na sebe. Ten začátek si myslím, že byl dobrý, goly jsme vůbec nedostávali. Pak určitě nějaké chyby jsem udělal, ale a bohužel, ale tady tyhle ty diskuze, co tam psali někteří fanoušci, ty já jsem nějak moc nikdy nečetl a je to jejich mínění a já jsem teď hlavně rád, že jsem se vrátil do Baníku a jsem taky rád, že mi někdy ty zápasy proti té Slavě vycházejí. No. Jo, to, chachaři jsou taky rádi určitě. Švede, teď mám taková aktuální věc, ty jsi vzal, fanoušci si mohli všimnout, že jsi vzal do kotle své svěřence při předposledním domácím, nebo při posledním domácím zápase. Teplice. Jo, Teplice, takže předposledním, jaké to bylo, jak vlastně reagovali tví svěřenci na to, jaké jsi měl ohlasy? No ohlasy už, vlastně my jsme byli ze 14, jsme byli na soustředně na Dolní Bečvě, tam jak jsem se vlastně dozvěděl, že máme možnost se s klukama jít podívat na Zlatý Kahan, kde hrála vlastně 19 a potom jsme vlastně jeli se podívat na Ačko, tak už jsem naznačoval jako klukům, ptal jsem se, jestli by nechtěli jít jako do kotle se podívat, tak už tam jsem viděl jako od kluků, že chcou, takže první poločas jsme byli na Cčku, druhý poločas, i když to bylo takové složitější, jsme se vlastně dostali do kotle a jako musím říct, že kluci si to užili, jako celých 40 minut stáli, fandili, poslouchali vlastně speakera, co po nich chce, takže dobrý, no. Fanoušci se asi nemusí bát o to, že by neměli ten správný baníkovský vztah ke klubu pod tvojím vedením. Řešíte to nějak v kabině, nebo probíhá něco? No, v kabině, no tak asi to tak neprobíráme, jako, že já to řeknu takhle, protože jak já trénuju, tak další trenéři mě vlastně říkají, že jsem takový trenér fanoušek, takže jako snažím se do těch kluků už od začátku budovat ten vztah tomu Baníku. Jo, jakoby o mládežnických kategoriích se v Česku často říká, že jsou svázané taktikou, i mládežnické reprezentace mají jako výborné úspěchy, ale potom už kolem té 21 najednou ty úspěchy jako mizí. Chtěl bych se zeptat, souhlasíš s tím, případně třeba k čemu vedeš ty fotbalisty mladé? Jaká je tvoje filozofie? Takhle, když se takhle začnu bavit s trenérama, co mám jako kamarády ve Spartě, ve Slavii, z Plzně, sleduje na Instagramu, jaké tam mají vlastně tréninky, takže se dívám, že hodně pracují s míčem, hodně pracují s míčem vlastně v těch mládežnických kategoriích, tak to má být, ale jinak jako nějakou taktiku se mi zdá, že teďka se tam moc neřeší, jako někde v žákách jako se dělají nějaké přesuny, zajištění, jako ty základní věci, to jo, ale já jako prozatím jako nevidím nic takového a myslím si, jako, že teďka ten český fotbal půjde nahoru. Dobře, díky. Kiby, tebe bych se zeptal, jsi aktivní fanoušek, sleduješ taky aktivně mládež a případně mohl bys nám něco říct i o spolku Baníku, jak se mládeží věnuje? Tak já bych začal tím spolkem Baníku, ten má vlastně podporu mládeže jako jednu ze svých hlavních náplní, takže samozřejmě se věnuje mládeži, ať už podporujeme Den z Baníčky, nebo podporujeme finančně u 15 na jejich výjezdech. A jinak na mládež sleduju, občas si jednou nějaký zápas podívat a hlavně díky tomu, že teďka mám úplně v nejmenší přípravce U7, vlastně teď už U8 synka, takže tam chodím pravidelně. Takže mládež samozřejmě sleduju a doufám, že ta mládež bude jenom skvétat. Tak jo, díky. Já si taky myslím, že mládež vždycky byla výstavní skříní Baníku, tak snad to bude tak i do budoucna a snad tomu přispěje i spolek Baníku. Vyzýváme zároveň fanoušky Chachary, abyste se podívali na stránky, případně Facebook a zvažili členství a podporu Baníku. Lašty, prosím tě, jaké vůbec byly tvoje začátky v Baníku? Jak to fungovalo oproti dnešku? Případně třeba, kdo ti nejvíc pomohl, jak na to vzpomínáš? Tak moje byly fantastické. Když si vzpomnu hnedka na první zápas ligový, tak to se smějem do dnes, ale my jsme měli to štěstí, že prostě to mužstvo bylo takové, tak půl na půl, že bylo polovina mladých, polovina z těch starých a ti staří se nám snažili pomoct docela do toho velkého fotbalu nakouknout a i trenér Jarabinský, který potom prostě přišel, vytáhl spoustu těch mladých hráčů, kteří hráli a myslím si, že ty výsledky nebyly špatné.
chodili lidi, což je tady normální, ale že bych měl nějakou nepřenou zkušenost s někým, to si nespomínám. No, trenér Jarabinský byl znám jako přísný raz, jak na něho vzpomínáš? No, tak vždycky byly takové srandovní historky, vždycky jak si někoho trenér pozval do toho, k sobě do kanceláře, tak první, co bylo, tak to vždycky řekl, co je s tebou, že on měl takový, takový ten srandovní přízvuk, tak vždycky říkal, co je s tebou, tak vždycky jsme si to potom takhle dělali, vždycky srandu z kabiny, ale já vzpomínám na něho velice, velice dobře, protože řekl o mě dost hezkých slov a dal mi tu šanci chytat ligu. No. A měli jste nějaké třeba trenérské, nebo nějaké kuriozní trenérské procesy, co jste museli dělat, nějakou zvláštní věc při tréninku, třeba co si vymyslel Jarabinský nebo někdo jiný? Vím, že jsme měli střelbu a on vždycky říkal a pojďme a lobované, takže jsme si to vždycky takhle dělali srandu, ale jinak i ten tréninkový proces byl dobrý. Jo, no, Kibi, ty jsi fanouškem už dlouhou dobu, pamatuješ si Laštyho od začátku, případně jak na tebe působil? Tak já si ho úplně od začátku nepamatuju, ale pamatuju si na moje první setkání s ním osobní, to bylo po zápase na jaře, když jsme v roce 2003 porazili doma Spartu 3-2, což vždycky potěší. No a já si pamatuju, že Lašty za náma přišel na parlament a já jsem ho zdupal, že dostal 2 góly od Sparty a fakt jsem si myslel, že z něho nic nebude. Jo. Tak teď se mu dodatečně omlouvám teda. Trošku se to povedlo. Děkuju. A tak to si pamatuju velice dobře, ale jinak jak se objevil poprvé, tak to bych kecal. No, tak já už si to moc nějak nepamatuju, to bych zase lhal teďkom, ale já vím, že ty moje začátky nebyly takové. Byly všelijaké, hnedka první start v lize, jsem balon chytil za vápnem, přímý kop a dostali jsme z toho gól hnedka na 1-1. A bylo to ze zápase se Žižkovem. A naštěstí jsme to, myslím, že Matušovič dával góla na konci zápasu, takže jsme to otočili a pak už si myslím, ty zápasy byly lepší. A ta první sezona se říká, že vždycky, že ten hráč hraje docela dobře, ale pak je těžší potvrdit tu druhou sezonu. A ta byla zase taková jeden zápas dobře, druhý zápas špatný a takhle, to si pamatuju asi já takhle. Zmínil jsi vlastně Spartu Matušoviče, co jsi vlastně říkal na jeho přestup do Sparty, jak na to vzpomínáš? Je to můj názor, já si myslím, že mohli dát si hnedka ven, nevím, neptal jsem se už potom, jestli měl nějakou nabídku, nebo tak ne. Tak se říkal nějaké Řecko, nějaký Panathinaikos nebo tak? Nebo neměl, ale rozhodl se pro Spartu a pak, co už tomu následoval, to už ví všichni jako a za tady tohle toho ti lidi odsoudili a nevím, opravdu nevím, v jaké on byl situaci, jestli museli do té Sparty nebo nemusel. Říkám, měl nabídku ven nebo něco, ale když už třeba do té Sparty šel, tak to nemuselo to takhle komentovat prostě všechno. Jasně, no. Já vím, že ty už jsi v Baníku nebyl, když on přestupoval, ale tak třeba, jestli jsi měl nějaké ohlasy z kabiny, jestli to třeba řešili právě jakoby ty komentáře, které on říkal, což asi byl, co byla alfa omega toho problému. Já jsem sám některé viděl, myslím, že tam byl nějaký komentář, co byl na YouTubeku, po zápase v Budějovicích se tam nějak omlouval, myslím, tomu spartianskému kotli, takže to myslím, že to už bylo takové asi zbytečné určitě a říkám, nevím, proč ho to táhlo do Sparty, jestli měl opravdu tu nabídku zvenku, nebo neměl, nebo chtěl jít, nebo nevím, nebavil jsem se s ním, takže nerad bych to potom nějak hodnotil. No. A jestli bych mohl poprosit třeba Šveda nebo Kibiho, jestli by k tomu tématu něco řekli? Tak já jsem v té chvíli byl ještě v tribunách, že? Takže jak šel Mirek Matušovič do Sparty, tak si to od nás ochozu hodně jako takzvaně sežral, no. Takže brali jsme to jako že utekl tomu konkurentovi a dlouho se mu to asi, nebo jestli se mu to ještě odpustilo, to asi ne, že? To si ne, já si pamatuju přesně jakoby ten zápas Budějovicí, jak říkal ještě, oni tehdy ještě měli sešívané dresy, ty černobílé, že to byla nějaká akce stand-up speak up nebo tak a on tam jakoby šel po ten kotel a jako omlouval se a to bylo takové zvláštní, no. Co ty, Kibi? No, já bych k tomu řekl, že už bych nějak Matušoviče vůbec neřešil. Každý hráč, když se jde do Sparty, je to jeho věc a já mám pocit, že on se stal jenom jedním z dalších mnoha, kteří tím svým odchodem do Sparty víceméně jednak naštvali lidi a jednak zahrabal sám sebe, takže jeho problém. Jo, Kibi, když jsme se ptali Laštyho, ty si pamatuješ na svůj první zápas Baníku na Bazalech, případně jak dlouho už fandíš a pohltil tě Baník hned, jak jsi poprvé na něj přišel, nebo to byl nějaký postupný proces?
No, to bylo najednou, bylo to, já jsem se teda doma podíval pro jistotu, bylo to 21. října 1984. Baník doma porazil Spartu 2-1. Bracha mě tam tehdy dotáhl, byla tam strašná tlačenice, i když pak jsem zjistil, že tam bylo teda 18 000 lidí, což tehdy na Bazali nebylo úplně plno. Nicméně byla tam taková tlačenice, že jsme se dostali dovnitř asi v 15. minutě. Byla perfektní atmosféra, kousek od nás stáli nějací inkognito Spartani, kteří v druhém poločase byli odhaleni a dostali tam facky a nežilo se jim tam moc dobře. No, takže ten zápas měl všechno, co má mít, a okamžitě mě to pohltilo a Bracha si v té době netušil, že mi obrátil život na ruby, takže asi to, no, takže je to 35 let, což je teda šílené, když si uvědomím. Tak to je krásné, to už je skoro něco jako zlatá svatba nebo něco. No, takže výhra na hřišti i v Ledišti. Co ty, Švede, pamatuješ si svůj první zápas? Můj první na tribunách? To nevím, to si nepamatuju, ale vím, že to bylo na Bazalech. Můj první výjezd, co si pamatuju, byl Mladá Boleslav, to vím. To jsme jeli, ale kde jsem nejvíc jako navštěvoval jako zápasy, byl na té mistrovské sezóně. Jako. Jasně, jo, to má podobně, taky mistrovská sezóna. Mistrovská sezóna, a to jsem vlastně netušil, že vlastně z Ochozu, když vlastně tam vyvoláváte jméno Honzila Štufky a pak budete vedle něho sedět v kabině. Že? Takže. A nebo ve studiu, kde budeme nahrávat podcast. To je taky pravda. Já si taky pamatuju, svůj první zápas byl taková vtipná historka, jsme hráli s Libercem, děda mě vzal na fotbal, on tehda hrával, on byl z Drnovic a hrál ještě nějakou Sigmu Lutín, a tedy říkal, že jeho největší jako zážitek byl, že zranil Bicana. A tak mě vzal na fotbal a říkal mi, že Baník je modro-bílý, že my jsme hráli v modrých dresech, Liberec bílý, takže tyho půlku zápasu jsem fandil Liberci, si pamatuju Bafur Gyan dal gola, že to bylo takové. Pak už jsem teda jakoby přešel na správnou stranu, věděl jsem jakoby komu fandit, no. Jeden kolega z Ochozu mi říkal, že má docela strach o tvoje zdraví, že při zápase jde jasně vidět, že se umíš pořádně naštvat a nedělá ti problém seřvat spoluhráče. Mám se tě zeptat, měřil jsi někdy tlak po zápase? Neměřil, ale patří tak ke mně. Já jsem byl vždycky zvyklý křičet na tu obranu, ať už jsem byl opravdu mladý, nebo teď jsem starší. Takže to tak mám celý ten fotbalový život a myslím si, že to mužstvo to hlavně potřebuje cítit toho golmana, ať už na něm mluví, samozřejmě musí něco chytit, ale když ten brankář na ty hráče mluví, tak se cítí být takový jistější všichni a ke mně to patří, někdy to je možná až moc, což si uvědomím až po zápase, ale zase jsem takový ten hráč, který se jenom nevozí určitě po těch mladých nebo po některých jináčích, protože když po zápase třeba přijdu, jsem schopný napsat SMSku, že jsem to třeba přehnal, nebo aby si nemyslel, že proti němu něco mám, takže dokážu tady tohleto přiznat a zase říct tomu dotyčnému, že prostě tohleto je fotbal a že chci jenom pro něho to nejlepší. Jasně. No, já chci jenom tomu dodat, že to jde i vidět z lavky, jako jak sledujeme toho Laštyho, tak máme někdy strach, že budeme startovat žehlíčky a že ho půjdeme tam nahodit. No. A po zápase, o poločase, to nebudu ani komentovat. No, já bych tomu dodal jenom to, že když se třeba stane, že to mužstvo hraje fakt bídně, tak je dobře vidět na tom hřišti, že to aspoň někoho štve. Takže jako fanoušci to určitě kvitujeme s povděkem. Ale v kabině, kdyby si viděl o poločase, to je. To normálně žíly jsou, normálně to máme. Já mám normálně strach, všichni zalízáme. Je to pravda. Ale po zápase, jak vlastně říkal až ty, tak po zápase sedne a úplně jiný člověk. No, kdyby si při takovém zápase někdy viděl, jak máme naběhle žíly my v Ledišti, tak by si byl rád, že jsi v té kabině. Teďka jsem zpátky v tribunách, to tam už nikdy vidím. Já jsem se chtěl ještě zeptat, že si právě pamatuju jednu scénu z minulé sezóny na Slavii, kdy jsme prohráli 4-0, tak si hned po zápase celý seřval Artyoma Mešaninova, kdy jsme asi ukazoval, jak měl zahrát balon. A to vypadalo, říkal jsem si, že asi Artyom nespal ten večer, tyjo, no, jako nechodí potom po špičkách kolem tebe, jako by ti mladší hráči třeba. No, já si pamatuju na tom, to bylo ve druhém poločase a byla tam nějaká opravdu jednoduchá přihrávka nebo něco, ale říkám, pak jsem si to jsme si to potom vyříkali nějak a byl trošku takový zamrzlý v autobuse, ale pak pochopil, že to s ním určitě myslím dobře a on to třeba taky měl tady těžší, protože byl tady sám už nějakou tu dobu a sice on se jazyk naučil velice rychle, ale taky někdy něčemu pořádně nerozuměl, takže jsem se mu snažil pomoct v tomhle a někdy jsme se hodně aj hecovali a říkám, na tady tohleto k tomu fotbalu patří.
Jo, jasně. Švede, ty zápasy a děkovačky taky celkem prožíváš. Co u tebe? Taky žhavíte žehličky, nebo jsi takový v osobním životě, nebo spíš jenom ten fotbal tě pohltí? To nejsem, že v osobním životě. Já prostě jsem v kabině takový zalezlý, tam moc nemluvím. Je to tak? Ne, já bych jenom doplnil, že my ty žehličky nechystáme jenom jak on byl v kotli, ale i normálně, protože on si strašně pořád stěžoval na srdce, že ho bolí srdce. Trošku něco udělal, něco s náma odběhal, nebo já nevím, a chodil a držel se a říkal, tě mě bolí srdce, já si umřu a furt něco takového, takže to není, ne, vůbec není, vůbec není to, pravda. Takže to není jenom v kotli. Není to vůbec pravda, nahoru jsem fantasticky běhal, takže jsem, no, nebudu vykládat, že bych ještě mohl hrát ligu, to je jedno, ale jinak k tým zápasům, je to prostě klub, co budí emoce, jako někdy to přeháním, jako nějaké výstupy, to už jsme se bavili o tom, ale jinak, když vlastně Baník dá gól, jako když kluci dají góla, tak už prostě to slavím, jak kdybych to dal já, takže vybíhám z lávky, raduji se s hráčama, jako je to pěkné, no. To, fanoušci při domácím zápase s Teplicemi si určitě všimli, že v kotli visela švédská vlajka na tvou podporu, poté co jsi skončil u A týmu. Fanoušci se ptají třeba i v komentářích, proč už nejsi u Ačka, případně co děláš teďka, co je tvou náplní práce v Baníku. No, u Ačka nejsem, no, pan Paník prostě řekl, že neplním si svoje pracovní povinnosti, tak jsme se prostě s vedením nějak jako dohodli. Ve finále trenér vlastně má možnost vybrat svůj realizační tým, on vlastně zodpovídá za ty výsledky, tak já to respektuju, takže jdeme dál, třeba to klukům pomůže, třeba nakonec se dočkáme i nějakých typu pohárů, jinak vlastně pokračuje jako trenér mládeže, takže asi tak. Dobře, změnili jsme tady... Jo, ještě tu vlajku ještě, jo. To tam bylo, to v druhém poločase jsem si vlastně všiml, přišla mi SMSka, že se mám podívat na kotel, tam byla vlajka chuligáni z Bazalu, byla tam švédská vlajka a... Potěšilo tě to? Potěšilo to hodně, jo. Takže musím poděkovat jak ultrasákům, takže i HZBčku k tomu jako za tu podporu, no. Tak jo, řešili jsme emoce na hřišti, často jsou i emoce v ledišti, Baník má družbu z GKS Katovice. Fanoušci se hodně ptají v komentářích na bývalou družbu se Spartakem Trnava. Chtěli nějaký komentář po Kibim, jestli by jim k tomu něco mohl říct, protože starší fanoušci říkají, že přátelství zůstává, tak jestli se k tomu nějak můžeš vyjádřit jako povolaný člověk? Tak v každém případě spoustě lidem tam přátelství zůstalo a je dost fanoušků, kteří tam stále jezdí. Já se tam moc nedostanu, ale taky tam mám spoustu kamarádů, zrovna tak jako v Katovicích. No a ta družba skončila prostě proto, že v té době byla větší část chuligánů víceméně proti této družbě. Na důvody byste se museli zeptat jich. Ty, co řekli, byly podle mě trošku zvláštní, ale to je jedno. Prostě byli proti tomu. No a odhlasovalo se to. No v té době nebylo moc lidí, nebo až bych to řekl, tady ti lidi, kteří dneska do té Trnavy jezdí, tak v té době ještě buď nebyli aktivní, anebo se do toho moc neangažovali, takže nebylo moc lidí, kteří by se té Trnavy zastali. No a ti, co byli ti starší, kteří, nebo neříkám starší, nemuseli být starší, ale ti, kteří chtěli tu družbu udržet, tak víceméně včetně mě z toho potom z těch hádek víceméně vycouvali, protože hrozilo, že by to způsobilo vlastně rozkol mezi náma a mezi Baníkem samotným, tak jsme prostě tu družbu zrušili. Když to vemu dneska, tak těch lidí do té Trnavy jezdí spousta a možná z praktického hlediska je i dobré, že ta družba není, protože nemáme vůči sobě žádné závazky, můžeme tam jezdit, kdy se nám zachce, nemáme vůči sobě žádné povinnosti. Takže já osobně to zrušení družby tehdy jsem bral jako obrovskou chybu, dodnes to beru víceméně jako chybu, ale na druhé straně z praktického hlediska to možná není až tak špatně. A už bych na tom rozhodně nic neměnil, ať to zůstane tak, jak to je. Máme jednu družbu, to je GEXA a tím to vlastně, to je všechno, co by se k tomu asi dalo říct. Bych se zeptal ještě zástupců kabiny Laštyho Šveda, jak třeba vnímáte vy nějakou fanouškovskou družbu? Máte třeba v kabině i nějaké symboly jako těch družebních klubů, nebo to je třeba úplně mimo tak vás? Máme hodně nálepek všechno a tu družbu vnímáme takhle, hlavně kluci, kam teďkom je tady hodně, nechci říct nějaké to slovo, jak bych to... To řekni, neboj se. Ne, přistěhoval co ani cizinců, ne, prostě je tady strašně málo baníkovců teďkom, kteří prostě získávali... Přespolních, no, kteří získávali prostě ty informace o tom baníku, jak už tady přišli a já třeba mám spoustu známých, kteří jezdí na ty zápasy, ať už i do Katovic. Takže já vím něco o tady těch družbách, ale o té Trnavě to jsem neviděl právě, že takhle nějak skončilo, nebo proč to skončilo.
No, tak já navštěvuju zápasy GKS Katovic, jezdím tam rád, hlavně po zápasové občerstvení, tomu stojí za to. Kdo jezdí se mnou, tak asi ví, ale tak jinak ohledně kabiny, jo, donosil jsem o kluku nějaké ty samolepky, tam máme polepenou ledničku, máme tam nějaké šály, pár triček, takže pomaličku, ale jistě už vlastně i ti přespolní ví, že vlastně co je Baník. Jasně. Ondra z Ultrasky vznesl dotaz, co pánové naši vzácní hosté říkáte na skladbu sestavy, kdy jsou stále méně zařazovaní odchovanci do základu, podle něj, i když se Baník vlastně paradoxně stavět na mládeži, na svých odchovancích. Tak zase já musím říct třeba, že prostě teď někteří ti mladí bohužel na to ještě nemají, nebo nemají takovou tu výkonnost, aby prostě si to místo vybojovali, a věřím, všichni říkají, že prostě máme dobrou patnáctku a tady tahle ta mládež jde nahoru, všichni budeme asi rádi, když opravdu zase bude více těch odchovanců hrát s náma, kam my aj tady těmhletěm, co tam jsou, ať je to Granec, holci, se snažíme vždycky pomáhat, ale říkám, je to jenom opravdu na nich, a to, že třeba teďko myslím, že nehrál dokonce žádný Baníkovec v sestavě, je špatně, ale říkám, bohužel ten trenér asi nemá na výběr, a říkám, hodně lidí by se mělo na sobě zamyslet, ať už ti hráči třeba, proč nehrávají nebo něco, a hledat chyby hlavně v sobě. No. Je to i o tom charakteru toho hráče. Jo? Takže když dáme tomu, vytáhneme nějakou kluka, který je vlastně v Ačku, a pak vlastně přijde zpátky do té kategorie a pak tam dostáváte od trenéru zprávy takové, že on to tam třeba nějaký zápas odchodil, že už si prostě myslí, že už je prostě nějaký hráč Ačka, tak to je tady toto vlastně špatně. Takže říkal, až ti mladí by se nejdříve měli naučit nějaký ten vztah tomu Baníku, aby se tam vlastně zasloužili hrát. Jo, díky za tyto postřehy. Ondra z Ultrasky ještě dál další dotazy. Pojďme trošku do živého, jak napsal. Co si myslíte o pyrotechnice, Lašty, jako hráč, jako aktivní účastník zápasu? Vadí ti to, nebo co si o tom myslíš? Mně to nějak nevadí, jako říkám, když teďkom bylo super choreo, myslím si, že to zhodnotili kluci pro všechny, že prostě když je správně odpalené, takže to není žádné nebezpečí, a já myslím, že když opravdu ty světlice nelítají na to hřiště nějak a furt to není přerušované, takže bych ho nezakazoval, nebo třeba najít nějaký kompromis prostě, že třeba to pyro se může odpálit buď ke konci zápasu, nebo prostě si stanovit nějakou dobu nebo něco, ale musí se o tom prostě bavit a ne se rovnou říct prostě ne, konec a všechno. Myslím si, že tady taky hodně klubům se nelíbí třeba, že je nadstavba všechno a nic se s tím nedělá. Prostě mělo by se tady tyhle ty problémy nějak řešit, ať už se prostě domluví třeba na svazu různí ti z toho kotle a prostě udělá se netka nějaké setkání a tam se o tom budeme bavit, než to rovnou všechno zatrhovat, protože si myslím, když jasně, jestliže to fanoušci hází mezi normální lidi, tak je to nesmysl, je to blbost, že? Ale myslím si, že teďkom už někteří ty fanouškovské kotle si umí mezi sebou dělat pořádek a je to potom jenom na nich, jak se s tím naloží. No. Jak by řekla Šárka Peková, no pyro, no party. Jak bych řekl já, pyro není zločin. A kdyby toto byl ten největší problém našeho fotbalu, tak by to bylo krásné. Já si taky myslím, že jako je to škoda, že se to tak kriminalizuje, pyrotechnika. Na Bohemce šlo vidět, že to je opravdu pěkné. Dávat za to automaticky pokuty, třeba že se nic nestane, mi přijde jako dost krátkozraké a doufám, že se teda v budoucnu nějakým způsobem zlepší v českém fotbale. Lašty, Já myslím, že jo, protože říkám, tady děláme něco, děláme nástavbu, aby bylo více zápasů, všechno, a když má být ta atmosféra dobrá i s tím pyrem, jako, tak se to najednou bude zakazovat, což je nesmysl, ale je to proti sobě úplně. No, já bych tady chtěl říct, že co se stalo tehdy na té Spartě, hrála Sparta z Plzní, tak to samozřejmě bylo blbé. Zrovna tak nebylo úplně ideální hazet, jak slavisti hazeli ohně mezi Olomoučáky, ale zase na druhou stranu, kdyby tam nevymyšleli takové nesmysly, jako že se zavírají kotle a zavírají se stadiony, tak by nebyli slavisti přímo vedle Olomoučáku, když to bylo jasné, že tam něco takového visí ve vzduchu. Jestliže kotel Slavie vedle kotle Sigmy, je mezi nimi jedna síť, no tak co čekají, že se bude dít, že to, nevím, kdo to vymyslel, která chorá hlava tady toto vymyslela vůbec.
Já myslím, ještě k tomu bych dodal, opravdu to zavírání těch stadionů je nesmysl. A říkám, ten fotbal děláme pro fanoušky a jako kvůli pyrotechniky, když prostě opravdu se nikomu nic nestane, když to fakt nehází mezi ty normální lidi, tak je nesmysl opravdu dávat ty pokuty. No. Dobře, Lašti, ty jsi ještě zmínil na stavbu. V médiích tak jak proběhlo, že ty jsi to docela, myslím, kritizoval po konci sezóny. Jasně, lidi by si mohli říct, že zrovna Baníku jako by ta nastavba nevyšla, protože jsme měli smůlu na ten nový herní systém. To nejde o tom. A každopádně teďkom, jak to vidíš třeba i s odstupem času, co si od té nastavby myslíš? Já si za tím stojím, že ta nastavba je podle mě, je to podle mě blbost a mělo by se to zrušit. Jako nejde o to, že ty mužstva, které prostě hrajou těch 30 kol super, tak můžou akorát ztratit. Nejde o tady tohleto, ale myslím si, že to nikoho nepřilákalo vůbec a nevím, já bych to opravdu zrušil a nejde to o to, že nám unikly pohary tady tímhle tím zápasem, my jsme si to prohráli někde jinde už určitě, ale tady tenhle ten systém se podle mě neosvědčí a myslím si, že to brzo stejně skončí. Mm-hmm. No, co se týče jako statistik návštěvnosti a tak, tak ta nastavba určitě jakoby byla zklamáním. A Rostislav Sionko, co byl prvním hostem hovoru ze Slezské, tak vlastně říkal, že ta nastavba může být super v tom, že jakoby mladí hráči budou hrát jako více těžkých zápasů. Na druhou stranu teď máme zkušenost ze včerejška, evropské poháry, tři české týmy vypadly, může to být i jakoby možná kvůli tomu, že týmy měly kratší dovolenou, nestihli se připravit na nastavbu. Myslíš si, že to třeba mohlo sehrát jako roli, že tím, že byla kratší dovolená, kratší příprava, tak třeba jsme neuspěli, nebo české týmy neuspěli? Tak může to taky hrát roli, protože ty dovolené, ať už v zimě, ať teď nebyly dlouhé. Já třeba, už taky mám svůj věk, tak třeba teď taky vlastně nějaké zranění a všechno, nad tím jsem přemýšlel, jestli to není z toho, že bylo méně odpočinku, ale to bychom mohli tady sedět do rána, ale myslím si, že i hodně vidíme, že prostě i to souzení těch zápasů, jako jak to vidí rozhodčí, je úplně jinačí než třeba u nás v české lize, si myslím. Mm-hmm. Takže bych to nesvaloval jenom na tady tohleto, ale prostě některé kluby si taky zvykly, prostě, že se jim píská takhle a přijedou potom prostě do té Evropy na ty pohárové zápasy a je to úplně jinak a stěžujeme si a hledáme, proč nám nepískl tady tohleto a proč je tady tohle tak. Kiby, ty jsi chtěl něco dodat k nastavbě? No, já myslím, že ta návštěvnost na té nastavbě vypovídá úplně za všechno. My jsme měli ještě tu smůlu, že nás to jednak připravilo o tu lepší pozici, teda že jsme přišli o poháry a taky tím losem, který jsme měli, takže jsme během jara jeli dvakrát do Jablonce, dvakrát na Spartu, dvakrát do Plzně, to je blázinec. Já jsem rozhodně proti nastavbě teda. A nebo třeba, že Liberec k nám přijel čtyřikrát během asi 4 měsíců, že? To je další taková, já myslím, že tak. Další takové byl Sparta Slavia, ať spolu hráli snad třikrát během měsíce, to už nikoho ani nebaví, to už je, Spartani už vymyšleli nějaké bojkoty, aby tam do toho denu ani nemuseli chodit. Tak. No a my během 14 dnů dvakrát do Jablonce. No, to je, já myslím, že tím ty zápasy, na které se všichni těší celý rok, tak tím úplně ztrací na atraktivitě, protože ze všední. A, jako možná já nedokážu posoudit, jaký to má dopad z toho sportovního, jestli těm hráčům prospěje. Určitě jim prospěje, že hrajou více zápasů, na druhou stranu, když potom mají kratší přípravu, tak to asi je druhá stránka, která není úplně taková, jakou by si všichni představovali, ale ta návštěvnost a ten zájem těch diváků o to mluví za vše. Dobře, Ondra z Ultrasky měl ještě jednu otázku na Kibiho, jestli si někdy koupí jinou kšiltovku než Umbro? No, vypadá to, že asi jo, protože sjíždím internety všechny možné a světle modrou šiltrovku Ambro dneska není možné už sehnat, takže kdybyste ji někdo sehnali, tak klidně se mi ozvěte, abych si hrozně rád koupil další, ale já mám docela spotřebu a za rok zlikviduju tak jednu až dvě, no, takže asi jo, no asi budu muset, nic jiného mě zbyde. Si můžu dát, ty si budeš muset asi kupovat rovnou pětých. Nejenom jednu, dvě vždycky, ale rovnou, jestli jich bude pět ve stejné barvě, tak rovnou pět asi. No, já jsem to minule neudělal. Když jsem je naposledy viděl, bylo jich tam hodně, jak jsem si koupil tři. A fakt lidi už jsem je nekoupil víc, oni moc nevydrželi. A no, je to špatné. A já se zeptám teď Kibiho na další dotaz z Facebooku. Co podle tebe způsobilo změnu přístupu aktivních fans a chulošů v porovnání s devadesátkama současností? Lenost, zákony, změna doby a přístupu. Asi všechno dohromady, co jsi vyjmenoval. Jednak
Jednak samozřejmě ten velký bratr nás sleduje všude, takže dneska není tak jednoduché se pohybovat po městě cizím a něco zkoušet tam vymýšlet. Na druhou stranu prostě lidi opravdu spohodlněli, to vidíš sám, dneska je nejdůležitější pro chuliganskou partiu se dobře se postavit a pěkně vyfotit a hned to dát na internet, aby to bylo na Facebooku ještě dříve. My kolikrát ještě nejsme ve studence s tím vlakem a už jsou na Facebooku fotky. Prostě změnila se doba celkově, lidi drží méně spolu a každý si jede víc na vlastní písečku. Já z tohohle radost nemám. Ta dnešní doba má hodně do sebe, na tribunách je lepší atmosféra, to v každém případě než bývala, ale na druhou stranu některé věci mi nejdou moc k chuti, je to bohužel tak, no, je to celkově tou dobou. Mohl bys nám třeba říct, jaké jsou vztahy s jinými ekipami v České lize? S fanouškama, jestli se nějakým způsobem třeba proměnili ty vztahy, jestli si jakoby zavoláte ohledně třeba nějaké organizace nebo... Tady tu otázku až tak moc jako nechápu, protože vztahy jsou pořád stejné, no, je to rivalita. Já třeba nemůžu říct, že bych někomu v Česku cítil nějakou nenávist, jo, to jako ne, prostě bereme jako soupeře, sem tam se někteří jedinci známe, sem tam si třeba napíšeme někde o toho, že bychom byli nějací extra velcí kamarádi, to určitě ne, teda až na možná některé výjimky, ale jinak tam není žádná změna, prostě Baník v Česku žádné přátelé nemá, což je na to, jak je Česko malé, celkem asi dobře, protože je tady dohromady 5 klubů, které mají fanoušky, ještě kdybychom se mezi sebou kamarádili, už to vůbec nebude mít smysl. Výjimkou je samozřejmě Cheb, dlouhodobá družba, která dneska už není družbou, je to fanklub. Já zdravím kluky do Chebu a jsem hrozně rád, že s náma pořád ještě jezdí, takže kluci čau. No a jinak v Česku žádné přátelé nemáme, nějací jednotlivci se spolu bavit samozřejmě můžou, ale že by to bylo nějaké, že bychom spolu jezdili asi na dovolené, to asi spíš ne, takže... To chápu. A například myslel jsem třeba nějaká spolupráce v tom smyslu, když třeba zakážou choro nějakému taboru, jestli v tomhle nějaká solidarita třeba je, tak nebo... Solidarita určitě je. My jsme třeba solidaritu projevili tím, když jsme kdysi odsuzovali vlastně vznik druhé falešné Bohemky, tak jsme jasně dali transparentem najevo, že stojíme za fanouškama. Určitě, co se týče těch zavření, těch tribun, tam jsme spolu a možná by nebylo od věci trošku zapřemýšlet a zkusit společně proti tomu začít trošku bojovat, protože tady je to zavírání těch tribun. Já jsem doufal, že to k nám nikdy nedorazí a bohužel už je to tady. A to je úplně šílenost, tady prostě někdo něco udělá, zavře se stadion, hraje se bez diváků, to je úplně šílenost, to jde proti smyslu celého fotbalu. A v tomhle tom bychom určitě měli držet pohromadě. Já myslím si, že většina těch fanoušků v tomhle tom drží pohromadě. Jo. Horší je, že to spíš souvisí s tou dnešní dobou, že mají lidi se problém domluvit kolikrát i mezi sebou. U nás je to ještě dobré, ale v těch jiných klubech mají ti fanoušci problém se domluvit sami mezi sebou. Tak já nevím ještě, jak by se chtěli domluvat potom třeba s náma, že to je těžko. To je těžko. Ale určitě ta solidarita tam rozhodně je. Taky jsme pokřikem aspoň podporovali, když nechtěli slavisty pustit na stadion a tak dále. Jako to. Tam samozřejmě takový ti lidi, kteří zakazují lidem chodit na fotbal, kteří zavírají fanoušky opravdu někdy za úplně blbosti a trestají, tak to je náš společný nepřítel, to je jasné. Jasně. Kdo jste byli na baníkovském kvízu, což je mimochodem další projekt spolku Baník Baníku, který funguje na principu hospodských kvízů. Vždycky jednou ročně na podzim děláme kvízy. Letos bude 4. ročník, tak určitě přijďte. Tak kdo byl na baníkovském kvízu, tak si může pamatovat, že byla otázka, s kterým českým týmem měl Baník v 90. letech družbu. Tak já už teda prozradím odpověď. Bylo to Brno, to možná nějaké fanoušky překvapí, kdyby nějakou veselou vzpomínku na to máš, nebo pap, ty si to asi nejvíc pamatuješ, třeba něco bys k tomu řekl? Jo, určitě, já jsem do toho Brna svého času jezdil docela hodně. Dneska se za to nestydím, ale byl jsem potom jeden z prvních, který inicioval rozpad té družby, protože to nemělo žádný smysl. Ale já bych k tomu doplnil, že to byla taková zvláštní doba. To, když jsme jeli na Spartu, tak s náma jeli i Hradečáci a Plzeňáci a dokonce jednu dobu Inter Bratislava a dokonce tam našeli nějaký Sigmak třeba. Takže to byla taková doba, že na tu Spartu tehdy nikdo kromě Baníku neměl, tak s náma všichni jeli na Spartu, protože se tam mohli aspoň jednou pořádně ukázat. A naopak, když my jsme přijeli do Prahy, tak proti nám stály spojené koalice, vždycky to byla Sparta, Slavia, Bohemka, všichni dohromady, kdyby Dukla někoho měl, tak tam bude i Dukla. A
Vtedy to tak prostě bylo, jo. Když hrál Baník s někým z Prahy, tak stala celá Praha a proti ním takřka celá republika, jo. Ale to jsem rád, že tady toto doba je pryč, to bylo úplně nesmysl. Nevím, co by dneska s náma nějaký Sigmar měl cvězdit na výjezd, že to je konec. Jako, ale byla, taková doba byla, no, těch družeb bylo více, ale byly to takové družby, nedružby, jo, fungovalo to trošku jinak. Opravdu jedinou družbu v rámci Česka, kterou já jsem vždycky, kterou dneska zpětně teda řeknu, že opravdu stála za to, tak byl ten Cheb, jo. A s tím Brnem byla jednu dobu taková spolupráce, oni s náma jezdíme s nima, ale nebylo, jsem rád, že to skončilo, takhle to, je to prostě pryč. Mm. A jinak, jestli tam byla nějaká, veselá vzpomínka, no. Pamatuju si na jeden zápas, kdy Brno hrálo na Spartě, bylo to asi v prvním kole, no určitě v prvním kole, a tehdy poprvé vymysleli, že na stadioně nebude policie a nebude tam ani ochranka, nebo ochranka tam stali, ne jak dneska ochranka, ale stali tam dva dětkové v placatých čepkách, že, v takových těch leninkách a ti to tam měli držet, no a tehdy bylo Brno tam, přijelo na Spartu snad ve 150 lidech jenom, nás tam bylo snad 10 baníkovců a Sparta potom v poločasu vtrhla jako na sektor, ti baňáci do jednoho vzali okamžitě čáru, ti zmizeli všichni. No a nás tam zůstalo vlastně, ti baňkovci jsme tam zůstali prakticky všichni a dostávali jsme tam teda co proto. A to byl vlastně takový začátek, od toho bych jsem říkal, že to vůbec nemá cenu s takovým klubem mít družbu. Takže to, jako, to není tak veselá vzpomínka, jako spíš taková zajímavost, no, ale a určitě by se toho našlo víc, no, tak to těžko, těžko tak teďka vytahovat. No, díky za takový exkurs do historie. Další dotaz z Facebooku. Do které destinace Kyby se po těch letech, nebo do které destinace jezdíš nejraději po letech fandění a kam by ses už naopak nechtěl nikdy podívat? Nejde, tak kam jezdím nejraději, to snad ani nevím. Já třeba můj osobně celkem oblíbený výjezd je třeba do Teplic, když jsem tam taky párkrát vynechal, ale těch destinací by bylo víc, ale kde už bych se rozhodně teda nikdy nechtěl podívat, tak asi do Blšan, to jsem rád, že už nic takového neexistuje. Tam bylo neskutečné, bylo to daleko, bylo hrozné se tam dostat, teď tam nebyli žádní domácí fanoušci, byla to vůbec ostuda, že něco takového hraje ligu a ještě, aby toho nebylo málo, tak jsme tam většinou prohráli, takže jako do těch Blšan to už jsem rád, že to už neexistuje. Ale jinak na druhou stranu je pravda, že my můžeme kamkoliv, my si ten výjezd vždycky uděláme podle sebe a vždycky si ho nějakým způsobem zatraktivníme, což zrovna v těch Blšanech se nám docela dařilo, že jsme si ho vždycky nějak zatraktivnili, ale do těch Blšan už rozhodně ne. A že bych měl nějaký vyloženě oblíbený, zmínil jsem ty Teplice, ale to jsem jen tak plácnul, abych něco řekl, jako nemám oblíbenou destinaci. Já jedu tam, kde je Baník. Ok, Lašty, jak ty vzpomínáš na výjezdy do Blšan? No, já si vzpomínám, myslím, že zrovna tu mistrovskou sezonu jsme tam prohráli, myslím, že 2-1 nebo 3-1 dokonce. A to si vzpomínám, že byla zima a celou levou stranu, která byla naše silnější, myslím, dokonce. No celou levou stranu pod tribunou podlili nějakou vodou, že to zamrzlo, nám strašně kontrolovali kopačky před zápasem, všechny nás nechali přezod a kluci z Blšan to měli asi nějak ošefované a ti tam byli jak... Hřebíčky. No, ti tam byli hřebíčky asi nebo něco a tím to vůbec nevadilo a my jsme tam prohráli. No. To byla první prohra mistrovské sezóny. Myslím, že jo, no. Hmm. Já tady k tomu zápasu ještě vzpomínám, že to bylo víceméně poprvé, co na nás zkusili udělat nějaký výjeb se stupenkama, že tvrdili, že ten sektor pojme 100 lidí a jinak to bude vyprodané, takže nás tam nemá více jezdit, normálně nás vyzývat, jak tam nejezdíme. Jo? Naštěstí jsme se na to celkem vykašlali, bylo nás tam třeba 4-5 stovek a tady asi vzpomínám, že skončil zápas a my jsme tehdy odpálili nějakou světlici, která přeletěla celé hřiště a skončila ve středovém kruhu. Rozhodčí uskakoval, hráči uskakovali a nikoho to nějak tehdy netrapilo. To, kdyby se stalo dneska, tak nám zavřou stadion asi na rok. To jako, na to, když vzpomínám, tak bylo pěkné. Jsi tady zmínil teďka i docela živou kauzu ohledně stupenek, že se přiděluje míň někdy do sektoru, že se vlastně využije ta 5% kvota, i když ten stadion je uspůsobený, že ten sektor hostuje větší. Teďkom budeme hrát v neděli na Spartě, sektor pojme odhadem možná těch 1500 fanoušků úplně v pohodě. Ale víc, přidej. No, možná i 2000 teda. Těžko takhle z hlavy to nevím, ale určitě vizuálně pojíme víc než 1000 stupenek, které nám nabídli chachaři. Teďkom jsem viděl na internetu, už jako vyzývají fanoušky a jedou i bez lístku. Co si myslíš o tady téhle nové době? Na to mě neskutečně vytáčí a vůbec nechápu. Ten fotbal se má dělat pro fanoušky a tady se dělá v poslední době všechno pro to, aby těch fanoušků jelo co nejméně. Začala s tím, nevím, že začala, ale teďka Sparta, tak chce každému dávat 1000 lístků. Asi je vidět, že tam bezpečnostní manažer je bývalý policajt, takže to je přesně vidět, to je na jeho uvažování.
to je šílené. No a aj začala s tím i Karvina, to s tím začala už na jaře, kde nám dali prostě 200 lístků, teďka se nám s tím podařilo vytrbat, byli jsme po celém stadioně. Nevím, jsou některé kluby, se kterými se dá normálně domluvit, tady překvapivě teda dneska už je to Opava, která pochopila jednou, že to je nesmysl a dává nám daleko více lístků, než je povinná, takže to od nich kvituju, že je to přístup k tomu, jak aby tam ti fanoušci byli a to, co teďka předvádí ta Sparta, že nám dá 1029 stupenek. No to, jestli chcou hrát fotbal v nějakém ateliéru bez diváku, tak ať to řeknu rovnou a ať tam úplně těm fanouškům zakažou vstup. Já to nepochopím a podle mě je tohle to úplně šílenost, která devastuje fotbal daleko víc než nějaká pyrotechnika nebo něco. Dělají všechno pro to, aby tam těch fanoušků bylo co nejméně. To jako, tomu nikdy hovět nebudu a nehovím teda. Švere, ty jsi jaký docela aktivní fanoušek, co si ty myslíš o tady této kauze? No jak říkal Kyby, že to je... Všichni brečí na to, že nemůžeme dostat fanoušky jako do tribun a pak se dějí takové jako věci, takové zákazy, takže je to na hlavu postaveno. Jasně, dobře. Tak já bych se ještě ke konci rád zabýval vstupem do nové sezóny. Kyby, my máme za sebou prvních kol. Los byl oproti jiným letům opravdu výborný na dobrý rozjezd do sezóny. Máme 3 výhry, 2 prohry, bohužel obě doma. Někteří fanoušci možná čekali, že by snad mohlo být po prvních kolech 15 bodů, po prvních 5, ale víme, že jakoby to tak úplně růžově nefunguje, že v lize jsou kvalitní týmy. Jsi zatím spokojený s pohledem na tabulku? Tak s pohledem na tabulku celkem jo, 4. místo je pěkné, je těch 9 bodů taky není málo. Já jsem taky slyšel takové, že po 5 zápasech budeme mít 15 bodů, ale ti lidi zapomněli, že loni jsme prohráli i v Karvině, i v Opavě. A že Liberec ani Teplice doma fakt nejsou příjemní, to je, nebo jako ta u nás, ne doma, ale u nás ve vyhnanství a Vítkovicích, takže že to prostě není, to nejsou příjemní soupeři, to není samozřejmě moc, že porazíme. Takže s bodama jsem celkem spokojený, doufám, že jich bude ještě víc, samozřejmě bylo by lepší, že jsme byli lepší než čtvrtí, ale já celkově se dá říct, že spokojenost, no horší to bylo ty první 2 zápasy, kdy se na to fakt, když řeknu, nedalo moc dívat, hlavně v té Karviné, tam jsme sice vyhráli, ale ten fotbal fakt byl špatný. A s tím Libercem teďka ty poslední 2 zápasy v Opavě a s Bohemkou si myslím, že byly fajn, takže jestli tak půjde dál, tak proč ne? Ale ještě vy, bavili jste se v kabině před sezonou, že byste například před výjezdem na Spartu možná mohli být jako v čele tabulky, nebo si říkáte, že jdete nebavili, zápas od zápasu? Nebavili, jako říkali jsme si, že to rozhodování je dobré, ale říkám, nikdo vám ty body zadarmo nedá a myslím si, že bychom to stejně zatrli, kdyby někdo myslel vážně, že prostě půjdeme na zápas se Spartou z prvního místa. Jako já si na to vždycky dělám tak, že musíme jít od zápasu k zápasu a viděli jsme sami, že ty některé zápasy byly horší, některé byly lepší a já věřím, že to půjde nahoru a že i ta hra bude o něco lepší než je. No, já bych k tomu ještě dodal, že samozřejmě na kdyby se nehraje, ale když si to vezmeme, kdyby jsme proměnili 2 penalty, tak jsme možná fakt na tom prvním místě mohli být. No, takže. Lašty, fanoušky může mrzet, že ty 2 prohry byly právě doma. Často slýchám, že Ostrava by mohla být takovou nedobytnou tvrzí, odkud se body nevozí, že by se mělo navázat na přelom 70. a 80. let, kdy Baník doma 5 let neprohrál. Tak mě to vedlo jakoby k zamyšlení a otázce na tebe, je vůbec jako Vítkovický stadion vámi hráči vnímán jako domácí baníkovská tvrz, nebo to spíš vnímáte jako, že to je třeba dočasný azyl? Tak nejhorší to je pro nás asi, protože my nikdo nevidí třeba, že my se musíme často stěhovat se šatny, protože tam hrajou Vítkovice a ty tréninkové plochy prostě máme tam, kde máme, ať už jsme rádi za to, že trénujeme na Hlubině, v Radvanici, ale prostě my to vnímáme opravdu takhle, že jsme v tom vyhnanství, protože říkám, není příjemné jedenkrát nebo dvakrát do 2 týdnů prostě vyklidit šatnu a pořád někam jezdit, ale a hlavně já jsem zažil bazály, takže bylo by to úplně něco jináčího než v těch Vítkovicích, ale my jsme hlavně rádi, že prostě ti fanoušci chodí na ten fotbal a tlačí nás dopředu, a ne, že jenom chodí jako ve Vítkovici, ale že samozřejmě, že jezdí po celé republice a prakticky v každém tom zápase my hrajeme doma. Mm-hmm, jasně, Kyby, tebe bych se chtěl ještě zeptat, ty už se kolem Baníku točíš docela dlouho, zažil si toho opravdu hodně, máš ještě nějaké přání, co bys si chtěl s Baníkem zažít, například Liga mistrů nebo nějaké utkání se zahraničním soupeřem? To byla teďka přesně nahrávka, já bych navazal na to předchozí téma, jako když máme snít, tak já mám opravdu jeden velký sen. Aby jsme hráli domácí zápas na svém vlastním stadionu, který bude, dejme tomu, pro 25 000 diváků, bude vyprodáno, protože bude prodaných 20 000 permanentek už jenom. Ti lidi tam budou celý zápas stát, všichni budou parádně fandit
a na hřišti v tom baníkovském dresu bude pobíhat 11 odchovanců. To je můj sen. A toto, kdyby se stalo, tak je mi úplně jedno, jestli hrajeme proti Barceloně nebo proti Příbrami. Naopak proti Příbrami by to bylo ještě cenější, protože Barcelonu mi vyprodat i Plzeň, že? Ale Příbram už vyprodat to už je frajeřina. A toto je můj sen, toto kdyby se jednou stalo, tak budu spokojený a když to řeknu na to, někteří to možná nepochopí, ale mě by v té chvíli fakt bylo jedno, jestli hrajeme první nebo třetí ligu, kdyby jsme měli vyprodaný stadion, všichni se tím fotbalem bavili, hráli tam naši hráči a hlavně na svém vlastním stadionu, protože v těch Vítkovicích prostě ten stadion není špatný, ale nejsme tam doma. Ale ještě ty máš nějak... Ale třeba akustika tam mi se jako líbí, jako v Vítkovicích. Je možná lepší než na Bazalech. No, akustika je určitě lepší než na Bazalech, ale tak ono nejde porovnávat stadion, který je nedávno postavený se stadionem, který byl postavený v 50. letech, že ta akustika samozřejmě je tam lepší, ale mohla by být ještě daleko lepší. Já říkám, ten stadion není úplně špatný, jo. Já jsem si původně myslel, že to bude horší. A když to řeknu, tak už si na něm tak trošilinku, jakoby, to už je skoro rouhání, ale už se na něm trošku začínám zvykat. Ale doma se tam prostě necítím, pořád to beru, že to není náš stadion a vím, že klub s tím má problémy a pro nás to taky není domácí stadion. A já, kež bychom se jednou dočkali toho, že budeme mít fakt vlastní stadion a na něm budeme si dělat, co chceme a bude to tam prostě naše. To bych hrozně moc chtěl a panu majiteli Brabci hrozně fandím, aby se mu tady toto povedlo. Já jestli ještě můžu dodat, hlavně, kdyby byl ten stadion prostě tak Baník, to je obrovská historie a myslím si, že zasloužilo by si na tom stadionu, aby bylo muzeum, protože opravdu těm lidem a všechno by to vrátilo ty vzpomínky a taky, že to takové přání, aby opravdu ten Baník svůj stadion měl, protože si ho určitě zaslouží. Přesně tak, vlastní stadion, vlastní fanshop, který se nebude muset zavírat kvůli zlaté tretře nebo já nevím čemu a vlastní zázemí, vlastní klubovny a všechno, to bylo by to krásné, toho bych se chtěl dožít. Já bych chtěl, aby tam bylo muzeum a aby tam nebyla atletická dráha na tom stadioně. Samozřejmě ta atletická dráha, to je další věc. A nějaký ještě oblíbený soupeř pro tebe, Laště, proti kterému bys si chtěl zachytat? Ty brďo, tak samozřejmě byl bych rád, kdybychom vybojovali poháry i pro fanoušky, ale prostě poháry se vším všudy, opravdu nějakou tu skupinu Evropské ligy třeba. Nechci mít velké oči, nebo tady říkat o Champions League nebo něco, ale aspoň tu ligu Evropy a aby tady přijeli nějací ti dobří soupeři. Já říkám, zase je otázka toho, že nemáme ještě ten náš stadion, ale myslím si, že bychom to určitě všichni zkousli a hlavně pro majitele prostě udělat nějaký úspěch. No. Okay. No, aby jsme neměli v těch pohárech hned zavřený stadion, protože sám taky může stát, protože UEFA ta si v tom úplně líbuje, že zavírá stadiony za každou blbost. No, takže... Co říkáš na to, že třeba Sparta teď hrála před prázdnýma tribunama, nebo celkově na ten trend, na co to UEFA? O tom jsme se bavili už, to je prostě úplně nesmysl. A nevím, komu to prospívá, nebo jestli si myslí, že tímhle ty lidi vychovají, to je úplně nesmysl. Dobře, já bych se ještě vrátil k nové sezóně Švede. V minulém dílu podcastu Hovory ze Slezska jsme se dotkli tématu personálního obsazení pozice trenéra a týmu. Po druhé domácí prohře s Teplicemi celkem nahlas ochozi skandovali Páník ven. Zavřel trenér Páník výhrou v derby a po pěkném výkonu nad Bohemkou těmto fanouškům ústa? No, když slyšíte, když jsou diváci prostě, aby rezignoval vlastně trenér, tak to je vlastně noční můra všech trenérů, tady toto. Ohledně toho, to, jestli má být nějaká změna trenéra, to musí vlastně vedení, jako do toho, to musí oni vlastně rozhodnout. Derby, hru nemůžu hodnotit, protože po dvou letech jsem se vlastně vydal na dlouhodobý ten výjezd, takže jsem si to v tribunách užíval, takže z hry nevím, jestli jsem 15 minut viděl, jako viděl jsem Rajtyho, jak jsme jako dávali tu branku, jak dává pod sebe Carlosovi, to jsem viděl. Pak jsem vlastně sledoval už trošku Bohemku a tam musím říct, že hra se zlepšila, že to bylo dobré. Určitě dobře zahrál Carlos, se až divím, a Kuzma. Yeah. Takže určitě trenér Páník odpověděl vlastně takhle a jsem zvědavý, co ukáže na Spartě, no, ale věřím, že tam něco uhrajeme. Já věřím taky. Laště, fanoušci si často v novinách můžou přečíst i ne třeba u Baníku jiných klubů, jak hráči bojují za trenéra. Ty už máš obrovské fotbalové zkušenosti, několikrát si to zažil. Jaké to je hrát v týmu, jehož fanoušci si žádají odchod trenéra? Byla třeba atmosféra na tréninku napjatější? Tak já bych neřekl třeba, že to šlo hnedka z kotle, to šlo spíš z těch ochozů a oni na to samozřejmě mají právo a my víme třeba, že ty výsledky nebyly takové, ale zase na druhou stranu mi přišlo zbytečně, jasně, prohrávali jsme s Bohemkou 1-0,
a před golem se tam začal ozývat pískor, jako ne z kota, ale přímo z těch ochozů, a za minutu jsme dali góla a už najednou všechno byla euforie zase, takže si myslím, že někdy to je zbytečně přehnané. Jasně, fanoušek má právo vyjádřit, že je nespokojený s tou hrou, a říkám, zase to musíme brát nějak takhle, že prostě minutu pískáte, najednou dáme góla a už je všechno zase všechno zapomenuto. Jasně, třeba bych to řešil tak tím, že kdyby byli nespokojení s prvním poločasem, tak samozřejmě vypískají, jak jdeme do šatny nebo něco, ať si taky uvědomíme, že prostě se hraje za Baník jinak. Ale takhle tady k tyhle to pískání a Baník ven, myslím si, že momentálně to nikomu nepomůže. Jasně, to rozhodnutí bude dělat vedení a my jsme o to, aby jsme hráli, ale měli právo to udělat, protože opravdu ty výkony za začátku nebyly dobré, ale zase na druhou stranu s Teplicama jsme hráli dobře, ti byli jedenkrát do naší brány, nedali jsme šance, penaltu jako s Libercem, dostali jsme s Libercem gola v 23., což byla taky trošku smůla. Tak já jenom doufám, že ty výsledky budou lepší a že prostě budeme se držet nahoře. Já budu zvláště jenom souhlasit, já taky nesnáším to, že fanoušci po chvíli začnou pískat, fanoušci by měli celý zápas fandit a potom, když tak po zápase, dát vědět, co si o tom myslí. Pokřik Baník ven se mi teda vůbec nelíbí, protože ale zase to je tady takový na školu, my tady co půl roku vyhazujeme z tribun trenéra, to je Kučera ven a teďka Baník ven a předtím někdo jiný, jak kdyby těch trenérů tady čekalo na ten Baník, to je jedno, ale opravdu se mi to nelíbí, ale na druhou stranu zase, když se podívám na první dva zápasy s Libercem a v Karviné, tak jak jsem po tom zápase s Teplicema nadával na to, že lidi řvali Baník ven, a pak jsem viděl ty výkony v Opavě a doma s Bohemkou, tak si říkám, že to možná někdo potřeboval slyšet. Že to možná nebylo na škodu úplně, jo? Ale taky z toho nehovím teda. Já k tomu můžu dodat, ať už to nějakou dobu, co tady přišli kluci, tak opravdu ti už ví teďkom, ví asi, že Baník je opravdu specifický klub a že prostě ti lidi odpustí všechno, ale neodpustí to, že, když se, tady, že se tady prostě nebude bojovat za ten klub a nebude se jezdit po tom zadku. A říkám, někomu to trvá díl, někomu míň, ale já věřím to, že prostě teď budem hrát zase fotbal a hlavně budem bodovat a budem hrát nahoře. OK, díky. Tak teď bych se už věnoval poslednímu tématu. Švédé, čeká na zápas se Spartou, jak se na něj těšíš, co pro tebe vůbec ten zápas znamená? Je to pro tebe třeba vrchol sezóny? Případně co říkáš na současnou sílu Sparty? Tak na zápas se těším, taky jedu. Určitě mě hodně mrzí to, že... Lístek máš? Lístek ještě nemám, ale... Zase to bude psát mě. Jo, a napíšu až týmu. A ten mi zase odepíše, že ne, že nemá. A já už jsem na to zvyklý. Těším se jako na druhou stranu, když to řeknu takhle, netěším se, protože tam půjde hodně lidí, co vlastně jenom na tu Spartu jenom se podívat, takže to bude takový výjezd, nevýjezd. Sparta furt to je nějaký pojem, strašně tam sleduju dva hráče, ale to je vlastně ten Adam Hložek, ten 17-letý klučina, ten se mi líbí a určitě já mám rád technické hráče, tak se mi vlastně Plavčí vždy líbí, ti dva hráči. A jestli to je můj vrchol sezóny je vlastně každý zápas a to je derby vlastně s Opavou, takže ano, Spartu vnímám jako rivalitu, ale prostě vrchol sezóny je každý zápas s Opavou. Ale ještě chtěl bych se zeptat, ty už jsi připravený, mohl by si teoreticky v neděli nastoupit? Tak připravený, už trénuju, už jsem byl připravený na zápas, na domácí zápas s Bohemkou, ale myslím si, že byla by blbost změnit Buďo, protože odchytal dobré zápasy v Opavě a i v Karvině nás podržel a říkám, jasně, chtěl bych chytat taky, ale nebudu to prostě hrotit a nebudu dělat zlo, že prostě dejte mi tam, nebo tady tohle to si rozhodnou trenéři a já hlavně budu fanit určitě tomu mužstvu a budu si přát, ať Buďa chytá nejlíp, co to půjde a hlavně doufám, že opravdu něco z Prahy přivezeme. No. A je pro tebe to taky speciální ten zápas? Já vždycky hlavně, jak tam jedu, tak si vzpomínám na ten zápas mistrovské sezony, jsme tam hráli 1-1. Což bylo úplně fantastické, protože tam bylo opravdu 4000 lidí, myslím, že jako tam to bylo opravdu úplně něco neskutečného, domácí atmosféra a právě proto se ten fotbal hraje. Jak jsem se tady dozvěděl o těch lístků, já jsem něco sice taky četl, ale vůbec by mi nenapadlo, že prostě taky Sparta bude dávat nějakých tisíc lístků. Myslím si, že na takové ty zápasy by ty kluby měly mít dohodu, že prostě budou 2000, budou 3000 pro obě dvě strany, ať už to je v Ostravě nebo v Praze, a ne to prostě takhle omezovat. Myslím si, že opravdu se to hraje pro ty lidi všechno a vždycky ty oba kluby mají nějaké super choreo a všechno, takže
ta atmosféra je fantastická. Omezovat ty počty těch vstupenek je blbost. A jestli se můžeš vrátit k tomu i v té Karvině, taky to jsem nepochopil, protože jsme hráli ten první takový vzájemný zápas, kdy dostali kluci celou tu tribunu, nevím, myslím, že to bylo 400 nebo 500 lístků za to, 800. Nebo 800 dokonce, tak ten zápas se jelo o všechno. Jelo se kdo z koho prostě, kdyby my jsme prohráli, Karvina by se zachránila si. Kdyby my jsme je porazili, oni spadli a tam to prostě šlo těch 800 lístků a pak najednou, když řeknu v vozovkách, takové ty zápasy už nebyly takové možná důležité, tak se tam začalo dělat nějaké takové opatření, což je asi blbost, nebo nedává to logiku. No. Tady tohle to mě taky zamrzlo, protože i když bydlím v Karvině, tak prostě říkám, proč to takhle hrotit, že jeden rok to jde a druhý rok to nejde a jsme tady kluby prakticky vedle sebe, není úplně nějaká taková rivalita, jak třeba s Opavou, a s tou Opavou se dá domluvit a s Karvinou se nedá domluvit. No já bych tomu dodal, že kdyby ta Karvina měla ten stadion vyprodaný, tak úplně chápu, že tam chcou mít svoje fanoušky a že prostě ať je tam 5% hostů a budou tam mít svoje, ale všichni víme, že oni ty lístky rozdávali zadarmo po školách a po firmách, aby to naplnili, stejně to nenaplnili, byl stadion zdaleka neplný a to nepochopím. No, to samé říkám na té Spartě, já bych pochopil, kdyby měla Sparta vyprodáno, takže nám dají počet lístků, který je v sektoru. A ten sektor má stejně 18 možná víc. Jako nechápu to, že tam jsou, že nechají volné místa, kde stejně ti diváci jít nemůžou, stejně tam nikdo nebude. To nepochopím. Jo. Kdyby byl vyprodaný stadion a dali 5% a zbytek všechno bylo plno, tak samozřejmě neřeknu ani půl slova. A teďkom úplně na závěr bychom si mohli zavěštit. Tipneme si třeba výsledek na Spartě. Lašty, kolik si myslíš, že to skončí? Já dám 1-1. Švede? Bude chytat Buďa určitě, takže já dávám 0-2. Prvaník. Jasně, prvaník. OK, super. No, mi typování nikdy moc nešlo, ale tak já nemůžu říct, že prohrajem, že to je jasné. Ne, já doufám, že vyhrajem, tak třeba 2-1. Okay, já typuju samozřejmě pro Baník 2-1. Já typuju 3-1. A tak jo, děkuju všem hostům, co byli v součástí třetího dílu hovoru ze Slezské, že ještě jednou děkuju Švédovi. Děkuju taky. Kibimu. Děkuju a všechny vás zdravím a nezapomeňte, že jsme Baník jedna rodina. A tak já stále aktivnímu hráči a honorárnímu členovi spolku Baník Baníku Honzovi Laštůvkovi. Děkuji za pozvání. Tak díky, že jste si na nás našli čas.